Takže čau lidi, já jsem Kozlík a vítám vás u mého dalšího videa. Po hlase jste mě mohli poznat, známého jako Jacobs. Tak, připravil jsem si pro vás tutoriál, jak udělat obyčejné průpisky z průpisku, která střílí ty, jak se to jmenuje, špejle. Tak, musíte si tu průpisku tak rozebrat, aby tam byla vlastně, aby ta prošla bez problémů. Ta špejle. Tak, potom tu špejle může být i špičatá, i normální, to je na vás, ale musíte ji nějak zkrátit. Potom izolepa, nůžky, dvě rozstřihnuté gumičky. Můžete mít i 4, i 3, ale to je na vás, jak to chcete mít silné. A potom jednu obyčejnou gumičku. Tak, začneme tím, že si vezmeme ty dvě rozstříhané gumičky a potom to takhle srovnáme, tak prostě, aby to bylo nějak tak u sebe. Tak, vezmeme si potom izolepu a já musím pro ně najít, kde je ten začátek. Jdeme na to. Jdeme hledat. Jinak už jsem to zkoušel jednou a je to celkem dost silné. Teda pokud to děláte správně. No, já už jsem to dlouho nedělal a trošku nevím, kde mám začátek. No, to bude problém. Takže to mám tady. Celé nůžky a tohle projedeme. No, tak to bude těžké najít. Tady mám ten odraz, tady by to mělo být. Mám odraz do toho počítače. Tak, mám to. Tak, tady si máme asi tak 10 cm té pásky. To tady ještě... to tady tak přilepím. Vezmu si ty nůžky a odstřihnu to. Tak. Tak, ty nůžky už si tak dáme pryč. Vezmeme si izolepu. Já to nesnáším tohoto. Takže zase nosníček. Pryč. Tak, máme tady tu izolepu a ty gumičky. Takže já to dám tak, že tady nalepím jednu část, tady si nalepím druhou část a teďka tady si nalepím jednu část a třeba tady si nalepím, ne, tady ne, to moc blízko, teda, no, blízko okraje. Prostě nějak, to kašlu, nějak odlepím a přilepím to trošku dál. Třeba tady. Tak. A když už to máme, si odlepíme prsty. Tak. Tak. A když už to máme, tak a když už máme teda odlepené prsty, tak to nemůžete dát takhle, protože by to nestřílelo.
ale musíte to dát od sebe, jako kdyby, takhle. Takže dáte si to k těm gumičkám, takhle si to jenom přehodíte, tak, nalepíte, a teďka si tady tak vymete a oblepíte to a pořádně to utáhnete. Tak. A z důvodu toho, abyste si to zase tak neutrhli, tak proto je tady ta třetí gumička, ta pevná, nerozstřižená, si můžete dát takhle, jako kdyby takovou osmičku, takhle si to dáte na dva, tak se zmenšíte, jak se byla, to jenom tak přehnete do osmičky a tak si to prostě dáte na dvě části. Tak. A teďka to provlečete ze spodu. Tady to přilepíme ještě. A dáte to přímo k těm gumičkám. No, jsem to dala na druhou stranu, takže dáme to takhle. Tak. Tak. A já to dělám trošku jinak než ostatní, že ostatní to dělají jenom pomocí izolepy, někteří to sice takhle dělají, ale já si myslím, že to tak dělá málo kdo právě, že. A teďka jsem se do toho opět zamotala. No to musíte nějak překládat pořád, až to budete mít nějak utažený. Tak, vytáhnete si to trošku nahoru a jak to máte už takhle omotaný a všechno, tak si vezmete znova tu izolepu, tu už vím, kde to je, tak a tu páskou si vlastně odmotáte tu gumičku, jak se tak vlastně omotávali, tak. Jak si to prostě odmotáte, aby to bylo pevné. Tak, poslední vrstvu udělejte obzvlášť pevnou. Teď se mi to utrhlo. Tak, já myslím, že to ale stačí, ale prostě to tam dám ještě jednu vrstvu, protože jak se znám, tak vždycky všechno udělám hlabala a potom to bude na prd. A celé to bude všude. Takže to tam oblepíme. Tak. A utrhneme. Nebo ustřihnete. Tak, ale takhle průpisku prostě s gunkama. Tak a teďka už stačí jenom si vzít tu průpisku. Dáte ji tam. Až vám vyjede z druhé strany. Tak si ji chytíte s těma gumičkama, můžete si to tam udělat ještě nějak spojit. Teďka mi to vypadlo celé. Tak. Takhle si to chytíte ty gumičky, dáte ji na konec té špejle. Tak natáhnete a můžete střívat. Takže tohle je výsledek. To vám neukážu, protože tady jsem doma a já bych stejně rád něco rozbil nebo něco někomu udělal. Tak, tohle byl můj návod na zbraní z průpisky. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a dejte like, odběr, koment, pokud se vám nějak pomohl a čau u dalšího videa.